Takže přátelé, je tady dlouho očekávané unpacking, právě mi z Amazonu dorazila nová verze hry Cashflow od Roberta Kiyosakiho, takže se jdeme na to mrknout. Otvírám krabičku. Tak, jistě už jste taky natěšení. Tak a co tady máme nahoře? Takže hrací plán. Jdeme se na něj rovnou. To moc hezky. Je tady nový design, jednodušší rychlodráha, podle mě taková přehlednější, svěžíší grafika. Takže na to se těším, jak se to bude, jinak obsah vypadá podobně, jak se to bude lišit od staré verze. Pak tady máme Game Instructions, pěkně zpracovaný, na to se taky moc těším, až si počtu v angličtině. Pak tady máme, kde si stáhnout aplikaci z App Storeu nebo z Google Play Storeu. Pak tady máme ještě pro ty lidi, co by si nestihli stáhnout aplikaci, tady máme klasické kartičky, kde je vidět, že taky došlo k nějaký inovaci. Pak je tady něco, co je pro mě zatím záhadou a co se tam bude přesně psát, takže uvidíme. No a pak už tady máme povolání, takže hned nahoře mechanik, mrkneme se potom později. Máme tady události na trhu, máme tady nicotnosti, nové hodinky, paráda, máme tady malé obchody, máme tady velké obchody a figurky, takže to je asi zatím všechno, takže se na vás těším, až si zahrajeme tuhle novou verzi.